Dobrý den, vítá vás Jan Chromý. V této prezentaci ke kurzu Dialektologie a jazyková variace se podíváme na proměnné, o nich se začalo více uvažovat až v souvislosti s druhou vlnou variační sociolingvistiky. Souhrně je nazýváme lokálně významné proměnné. Postupem času začalo být ve variační sociolingvistice čím dál patrnější, že je sice možné nacházet souvislosti mezi různými jazykovými proměnými na jedné straně a obecnými proměnými, jako jsou sociální třída, věk, vzdělání, etnicita a podobně na straně druhé, ale že z teoretického hlediska je poměrně obtížné takové souvislosti vysvětlovat. Z toho důvodu se začali různí badatelé ptát na to, jaké sociální rozdíly jsou ve společenství, které zkoumají, skutečně relevantní a viditelné. Z teoretického hlediska dávají takové proměnné větší smysl. Například můžeme mít i relativně početně omezené společenství, v němž existují určité specifické lokální sociální skupiny, které se liší jak ve svých zájmech, tak v určitých aktivitách, kterých se zúčastní. Ale třeba právě i v tom, jakým způsobem užívají jazyk. Velmi užitečným pojmem v tomto smyslu je tzv. Společenství praxe, v angličtině community of practice. Obecně řečeno se jedná o určitou skupinu lidí, kteří se shromažďují okolo určité specifické aktivity. Když si představíme nějaké malé městečko, můžeme v něm identifikovat řadu různých společenství praxe. Může jít třeba o rodiče, kteří organizují nějakou dětskou skupinu. Jiným příkladem může být skupina žen, které se schází a věnují se pletení a vyšívání. Dále může být společenstvím praxe skupina lidí, pohybujících se kolem místního fotbalového klubu, hrajícího okresní přebor. A nebo se může jednat třeba o místní rybářský spolek. Takových možností je nepřeberně a vychází to z konkrétního sociálního prostředí na konkrétním místě. Klíčové je, že obecné kategorie, jako jsou třeba sociální třída, vzdělání nebo věk, na které se silně zaměřovala první vlna variační sociolingvistiky, tyto kategorie vůbec nejsou schopné rozlišit. Ve skupině žen věnujících se pletení a vyšívání mohou být ženy s různým socioekonomickým pozadím a s různým vzděláním. Stejně tak rybářský spolek může spojovat třeba lidi různého věku a podobně. Zkrátka dobře, lokální proměnné nejsou přímočaře převoditelné na obecné sociální kategorie. Pojem společenství praxe vymezili na začátku 90. let 20. století antropoložka Jean Leif a didaktik Etienne Wenger, který tento pojem dále rozpracoval ve své knize Communities of Practice – Learning, Meaning and Identity na konci 90. let 20. století. Wenger se snaží identifikovat společenství praxe na základě tří podmínek. Za prvé vymezuje společenství praxe na základě vzájemné účasti jednotlivých členů společenství. Tím se myslí to, že se jednotlivci spadající do určitého společenství praxe společně potkávají a mají společné aktivity. Důležité je, že tato vzájemná účast může být harmonická. Například může jít o přátele scházející se v šachovém klubu, ale také určitým způsobem konfliktní. Například může jít o setkání společenství vlastníků bytových jednotek. Za druhé je pro společenství praxe konstitutivní společně utvářená aktivita. Pro společenství praxe je důležité, že se jednotliví členové nejen schází, ale že se všichni nějakým způsobem podílí na různých aktivitách a všichni tyto aktivity spolu utváří. To je důležité proto, že společenství praxe je pojem, který předpokládá relativně intenzivní zapojení jednotlivých osob do určitých společenských aktivit. To opět stojí v protikladu k různým obecnějším proměnným, kam jsou prostě jednotlivci zařazováni podle svých vnějších nebo demografických charakteristik. Třetí klíčová podmínka pro společenství praxe je sdílený repertoár prostředků. Tato podmínka je myšlena poměrně široce a může jít o prostředky nejrůznějšího typu. Jednak může jít o prostředky jazykové. Členové určitého společenství praxe mohou používat třeba určitý slang. Nebo různé komunikační prostředky, jako jsou gesta, komunikační rutiny, symboly a podobně. Může jít ale i o úplně jiné typy prostředků, jako jsou určité sdílené pojmy, nástroje, historky, příběhy a podobně. Všechny tyto prostředky se vytváří právě sdílenou aktivitou v průběhu času a zároveň se promítají potom do jednotlivých činností daného společenství praxe.
Příkladem využití společenství praxe může být výzkum Penelope Eckert na detroitské střední škole. Graf, který vidíme, zachycuje pět různých společenství dívek středoškolaček, které Eckert zkoumal. Jednak šlo o tzv. Intelektuálky, které se věnovaly plně studiu a spíše se stranily různých sociálních aktivit. Další skupinou jsou tzv. Jocks, což byly rovněž studentky zaměřené na školu, ale sociálně o něco aktivnější a nikoli tolik elitářské. Skupina Parting Jocks byly studentky s vysokou orientací na úspěch ve škole, které ale část volného času věnovaly společenským aktivitám a různým party. Na opačném okraji spektra jsou pak burnouts, což byly ženy, které školu braly spíše za obtíž, neměly vysoké životní ambice a ve svém sociálním životě se orientovaly spíše na neškolní lokální prostředí. Poslední kategorií pak byly wild girls, což byly ženy, o nichž Eckert píše, že se dopouštěly výrazných školních prohřešků, do školy často chodily pod vlivem alkoholu či lehkých drog a měly i problémy s policií. Na ose Y se zachycuje procentuální užívání často zkoumané gramatické proměnné v angličtině, která se nazývá negative concord, anebo také dvojí negace, což jsou konstrukce, v níž je užito více než jednoho záporového prostředku. Příkladem může být třeba věta I don't never have no problems, místo I don't ever have any problems. Jedná se o velmi rozšířený jev, který je však silně stigmatizovaný, negativně hodnocený. Z grafu vidíme, že jednotlivé skupiny se v užívání tohoto jevu dosti liší. Jocks a intelektuálky ho prakticky nepoužívají, parting jocks tento jev trochu, ale pořád omezeně používají. Oproti tomu burnouts a wild girls ho používají velmi silně, kolem poloviny z možných případů použití. Uvedené kategorie jsou jasně lokálně vymezené a nejsou jednoduše převoditelné na jiná středoškolská prostředí, které bychom mohli zkoumat. Pro nás to může být poučením, že zkoumání jazykové variace v určitém prostředí by měla ideálně předcházet určitá etnografická sonda, která by kategorie tohoto typu identifikovala. Na závěr této prezentace pro vás mám jeden tip ke čtení, a to přehledovou studii Miriam Meyerhoff a Anny Střichař, která se věnuje právě společenstvím praxe z pohledu variační sociolingvistiky. To je ode mě v tuto chvíli vše. Naschledanou příště.